Český slavík Maturin 2015 získává Hit roku to přední místo v kategorii zpěvačka získává talent, urota, młodość, svěžost, pokora. Hlas super, talent super, jako, ale ty písničky, co děláš, chápu, nějak musíš vydělávat peníze, ale je to strašná k***a. Říkám, za prvý, říkám, OK, každý musel být něco jiného, za druhý říkám, to, že vás nebaví pop, neznamená, že někoho jiného nemůže bavit a nemůže to dělat jako dobře, ze srdce, rád, jako. Všichni, co dělají pop, jako to dělají pro prachy. Že necítím prostě elektro, tak proč bych měla dělat, jako. Tak měl jsi vůbec rád. Říkáš, co je, že jako mě hodnotí, jaká já jsem a co já dělám pro peníze a co ne, a co mám ráda a co ne, když mě vůbec nezná jenom skrze to, co dělám. Nevidí na tom pódiu, že to, co dělám, mě baví? Vypadá to jako fake. Ona je opravdu naprosto přesvědčivá zpěvačka. Si myslím, že je fenomenální na český hudební scéně. Když to bude hit, tak bude to poslední věc na koncertě. A doufám, že všichni se mi budou zpívat nejvíc. Aby se to všichni pokakali, tak ještě do klipu vemu Jágra. Takže je to vlastně shrnutí mého dne, protože je to sama kravina. A jako správná fubrďačka, prostě kraviny dělám. Takže tak nějak jsem to i nasušila. Tady jsem já.